Ahoj, tady Vivi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska tady máme po opravdu hodně dlouhý době Ask a já jsem se rozhodla tentokrát ho zpracovat trošku jinak. Protože mě tady nad webkou visí pavučinka. Protože můj pavouček zjistil, že se může skovat v záhybu mý webky. Takže teďka jakože je to její oblíbené místo. Takže mám pavučinu na webce. Teda respektive teďka mám pavučiny úplně všude. Anyway, zase odbočuju. Asi tak měsíc zpátky jsem zase začala hodně kreslit a strašně moc mě to chytlo, fakt mě to baví. A říkala jsem si, že bych vám sem ráda dala timelapse těch kreseb, ale přišlo mi takový zvláštní jako dávat sem jenom timelapse a úplně jsem nevěděla přesně o čem vlastně mluvit, tak jsem si říkala, že to skloubím s tím Askem, že vlastně vám sem dám jak timelapse, tak i Ask a snad se vám to bude líbit. Tenhle Ask bude sice docela dlouhý a obsáhlej, ale aspoň se v něm dozvíte po dlouhý době spousty věcí. Takže si užijte video a jdeme na to. Takže první otázka, kterou tady mám, zní: co plánuješ do budoucna se svým kanálem? Já se přiznám, že toho zase až tak moc neplánuju, už jen proto, že mám v tuhle chvíli rozjetých dost sérií a myslím si, že bych se měla věnovat hlavně těm, takže hlavně co se týče Sims, Útul Nádema, Disney Dreamlight Valley a samozřejmě Minecraft. Zkrátka je toho jakoby moc na to, abych plánovala něco novýho, ale co se týče blízké budoucnosti, tak bych chtěla možná začít dělat trošku víc reelů, protože to má docela potenciál přivést nový lidi na můj kanál. Ale teďka chci v podstatě hlavně zůstat u toho kontentu, co dělám teď. Ráda bych do toho zapojila trošku víc osobních videí, že problém je, že prostě tím, kolik toho mám a jak vlastně všichni jakoby chtějí pokračování těch sérií, co zrovna dělám, tak úplně není čas a prostor jakoby na to dělat ještě ty osobnější věci na tom kanále, takže uvidíme. Máš ráda zmrzlinu? Jestli jo, jaká je tvá oblíbená příchuť? No, zmrzlinu miluju, od jak živá, kdo ne. A moje oblíbená příchuť je slaný karamel, grapefruit a citron. Určitě by se jich našlo ještě víc, ale tyhle ty mám asi nejradši. Udělala by si někdy video, kde budeš mluvit o svým životě, například dětství a tak dále. Na jednu stranu bych ráda, na druhou stranu mi přijde, že to je content, který by spoustu lidí nezajímal. A já vím, že jakoby hodně z vás třeba zajímá můj osobní život, ale fakt je, že moje hlavní zaměření jsou ty hry na tom mém kanále a jakmile vydám třeba jakoby něco osobnějšího, tak o to není úplně až takovej zájem. A já nevím, jakoby, jak říkám, ráda bych, ale to přijde takový zvláštní. V podstatě, když jsem ten kanál zakládala, tak jsem chtěla dělat hlavně jako takhle tyhle osobnější věci, jenomže jak se z něj postupně stal herní kanál, tak mi teďka přijde takový jako divný. Svědí mě nos. Tak mi přijde takový divný jakoby točit něco, co je úplně mimo téma těch her, takže proto to jako jen sem tam prokládám něčím osobním. Ale víte co, pokud chcete víc osobních věcí, víc vlogů, víc nějakých storytimeů a víc věcí z mýho života celkově, tak mi to napište do komentářů a jestli tam bude, dejme tomu alespoň, já nevím, 20 komentářů o tom, že byste chtěli víc těch videí, tak se pokusím jich dělat víc. Minecraft nebo Sims? Určitě Minecraft. Jakože Simíky ráda natáčím, ale Minecraft mi přijde, že má prostě hrozně moc možností a já nevím, takhle. Sims jsou skvělý, ale já nemám ráda EA, takže proto Minecraft. Jinak děkuji za otázky, bylo jich hodně. A vrhneme se na další. A ta zní: co tě baví nejvíc natáčet a plánuješ natočit video o svém životě, psychice nebo jak se ti dařilo ve škole? Nejvíc mě baví natáčet, to asi nemůžu říct. Jakoby kdybych měla něco, co mě baví nejvíc, tak asi natáčím jenom to. Popravdě. Já bych asi natočila jako něco, co mě prostě nebaví točit. I co se týče simíků, přestože jsou nejvíc oblíbený na mém kanále, tak kdyby mě fakt nebavili, tak je netočím. Takže mě baví natáčet asi jako všecko, co na tom mém kanále mám. A navíc, jakoby každá hra je o něčem jiným. Každý video je o něčem jiném, takže já nad tím úplně takhle nepřemýšlím.
A jestli plánuju natočit video o svém životě, to už jsem tady probírala, takže víte, co máte dělat, pokud chcete víc videí o mém životě, tak mi to napište do komentářů, ať vím, že tady je ten zájem. Kolik ti je let a jak dlouho hraješ simíky? Tohle je otázka, na kterou jsem už několikrát odpovídala, ale vzhledem k tomu, že jsem Ask dlouho nedělala a vím, že tady mám spoustu nových lidí, tak odpovím znova. Momentálně mi je 28 let, i když na to úplně nevypadám, což je dobře. A jak dlouho hraju simíky? Hele, hraju simíky, no, jakoby od jedničky, prakticky co vyšla jednička. Možná ne jako okamžitě co vyšla, ale jaký rok vlastně vyšla jednička? 2000, no, tak to teoreticky jsem možná začala hrát jestli rok po tom, co vyšla, ale popravdě moc jsem nehrála třeba trojky. Jo, jakože dvojky jsem hrála sice hodně, ale neměla jsem do nich moc rozšíření. A do trojky jsem neměla žádný rozšíření, ale tu základní hru jsem milovala. Dokonce jsem si nedávno stáhla znova Sims 3 i se všema dodatkama a chtěla jsem si to znova zahrát, ale strašně se to sekalo. Oni jako jsou trojky známí tím, že se hodně sekají, hlavně když máte všechny datadisky, když tam ještě nedej bože máte nějaký třeba módy. No, takže jsem doufala, jako, že si zahraju tu trojku, ale tak strašně se to sekalo, že se to fakt nedalo. A jinak na tohleto se sice nikdo neptal, ale myslím si, že nejlepší, co se týče gameplaye, je asi kombinace dvojky s trojkou. A co se týče grafiky, tak je nejhezčí 4, ale jako hodně pokulhává v tom gameplay, takže pokud vám nevadí horší grafika, tak bejt vám a zkusím 2 s dodatkama. Kdyby si směla vybrat jeden život, jako například slavná, jako hodně slavná, nebo třeba krásná, což si, děkuju, a populární ve škole a tak dále, jaký by si žila? Kdybych si teďka v tuhle chvíli mohla vybrat jakoby život, který bych chtěla žít, tak by to byl ten, abych si mohla dost slušně vydělávat, živit se uměním, což jako do toho počítám i ten YouTube, myslím prostě tvorbu obecně. Samozřejmě bych byla ráda, kdybych byla jako hezčí než jsem, protože v reálu mi přijde, že vypadám hůř než na kameře, ale mně by stačilo, kdyby mě prostě živila ta tvorba, ať už co se týče YouTube, kreslení, nebo kdybych třeba v budoucnu mohla zpívat, tak by mi to taky nevadilo, ale chtěla bych prostě žít tvořením a zároveň tak, aby mi to vydělalo slušný peníze. To je jedna věc a druhá věc je, že bych hrozně moc chtěla žít někde na okraji města, je mi docela jedno na okraji jakýho města, ale zkrátka víc v přírodě a chtěla bych mít svůj vlastní malý domeček, protože to je prostředí, ve kterým se prostě cítím nejlíp a já vlastně většinu života strávila v paneláku, takže to bych hrozně moc ráda, což doufám, že se mi to někdy splní. Ale popravdě, čím jsem starší, tím míň si přeju, jakože nějak zásadně měnit svůj život, nebo takhle, měnit jo. Ale nemám to tak, že bych prostě měla vysněný život, který by byl úplně jiný než tenhle ten. Spíš to jsou takový jakoby změny, ke kterým bych chtěla postupně dojít, ale zároveň bych nechtěla, aby se staly z ničeho nic najednou, protože prostě si je chci vybojovat. Nejsem si jistá, jestli ta otázka byla myšlená takhle, protože za ní následuje otázka shiftuješ se pořád, pokud ano, kam. Tak jestli si to nemyslela třeba tak, jakože bych si mohla vybrat úplně kompletně jiný život. Je to dost možný, ale bohužel se nešiftuju, takhle já jsem se nikdy nešiftla a strašně mě to mrzí. Už se o to snažím 2,5 roku, ne jako vytrvalé, protože mě to vždycky omrzí a vždycky mě to jako naštve, že se mi to furt nedaří. A hlavně to vyžaduje prostě i nějakou časovou investici trošku. A je to iritující, když se vám to neustále nedaří. Jinak pokud nevíte, o čem mluvím, tak se podívejte na moje video asi 2 roky zpátky, který se jmenuje nějak co je to reality shifting. Nejsem si teďka jistá, jak se přesně jmenuje, ale stačí, když zadáte Vivalent reality shifting. A rovnou říkám, že pokud nevěříte v nic trošičku nadpřirozeného a pokud máte jakoby dost zavřenou mysl, co se týče nějakých nových neobvyklých věcí, tak asi úplně na to nekoukejte, protože je to docela šílený koncept. A kdybych si tady mohla vybrat, co se shiftování týče, jakoby život, který bych žila, tak já už toho 2,5 roku mám vysněný život prostě ve světě Harryho Pottera. Já vím, že to je dost neoriginální, ale popravdě svět Harryho Pottera je svět, ve kterém jsem chtěla žít už od malička a doteď mě to nepřešlo jakože vůbec, naopak možná je to ještě silnější. Takže to je svět, ve kterém chci žít, prostě chtěla bych se shiftnout do
toho roku, vlastně kdy začínal Harry v Bradavicích, ale s tím, že by tam, jakoby s tím, že by už neexistoval Voldemort, takže by se nestalo žádný z těch dramat, z těch prostě hrozných věcí, co se staly a v podstatě bychom si všichni dohromady jenom užívali ten bradavický život. Takže to je můj vysněný život. Věříš na duchy? Jakoby věřím na duchy. Říct jenom věřím na duchy je takový hodně jako konkrétní, nebo jak to říct. A já celkově prostě věřím na věci, které my obyčejní lidi neumíme jakoby úplně pochopit, které jsou prostě za hranicí našeho chápání a vnímání. Spíš nechápu lidi, kteří na nic takového nevěří, protože prostě ten svět za tím naším světem je tak obrovský a tak neskutečný, že je pro mě docela jako neuvěřitelný, že jsou lidi, kteří si myslí, že prostě je jenom ten svět, ta realita. Jako reálně, jaká je pravděpodobnost? Mizivá. Čteš ráda? Pokud ano, jaká je tvoje oblíbená knížka? Já čtu ráda, já čtu hrozně moc ráda, ale málo kdy si na to najdu čas. Většinou jakoby upřednostňuju jiné věci a mám strašně moc knížek, který chci přečíst, ale prostě nemůžu si na to najít čas. Ale jinak čtu fakt moc ráda. Moje oblíbené knížky jsou Harry Potter, překvapivě. I když přiznám se, kdybych teďka četla poprvé Harryho Pottera, úplně poprvé, tak si nejsem jistá, jestli by se mi Harry Potter knížky tolik líbily, protože myslím si, že je mám tak ráda právě proto, že to je pro mě nostalgie. A teďka momentálně jinak čtu knížku, která se jmenuje... Já to musím najít v angličtině, protože v češtině to možná ještě ani není. Jmenuje se to The Very Secret Society of Irregular Witches. A kdybyste chtěli, tak se to dá koupit i v českých obchodech, pokud umíte anglicky. Zatím jsem asi možná tak ve čtvrtině a zatím se mi to hrozně moc líbí. Vybrala jsem si to teda hlavně proto, že přichází podzim, takže jsem si chtěla začít číst něco, co mě tak jako ještě víc hodí do toho podzimu, co navodí ten pocit a řekla bych, že tahle knížka je k tomu úplně jak dělaná. Jaký jsi znamení? Jsem štír. Jaká byla tvoje oblíbená generace v Nadsoubery Challenge? No, jako žlutá generace, co teďka hraju, tu jsem si hodně oblíbila, ale samozřejmě nejvíc nostalgická pro mě vždycky bude Mátová, protože byla hrozně dlouhá, hrála jsem ji fakt strašně dlouho a Minnie a Nox prostě zůstanou v mém srdci navždy. Kolik let už natáčíš na YouTube? No, jako dlouho. Na tenhle kanál bych řekla, že asi 3 roky. Myslím, že 3 roky. Ale předtím jsem taky ještě natáčela, ale jakoby ne nějak aktivně. Máš nějaký krystaly? Hele, nějaký mám, ale jakoby na nic se úplně nepoužívám. Spíš jsem si jeden čas koupila, protože jsem jako byla trošku obsessed, jakože krystalama. A mám takovou menší sbírku. Jaká rasa je tvoje kočka? No, je to kočka. Je to prostě kočka domácí, jako já mám takovou pouliční směsku, protože tu mojí jsem vlastně zachránila z ulice a jako rasu asi žádnou úplně nemá, no. Jinak ragdoll kočky jsou moc hezký. Ahoj, znáš Terriens? Jestli jo, jaký na ně máš názor? Já se přiznám, že jsem si musela vyhledat, co to jsou Terriens, protože mi to nic neříkalo, ale vím, co máš na mysli a vím, co a kdo to je. A popravdě je to něco, čemu nerozumím. Jakoby já na to nemám ani pozitivní, ani negativní názor, protože já to nechápu. Není to něco, co jakoby by se mně líbilo, ale prostě respektuju, že jsou lidi, kteří žijou tímhle životním stylem a prostě to, že to nechápu, ještě neznamená, že to musím odsuzovat, takže asi tak. Co tě přivedlo k točení na YouTube, protože podle mě si jednou vybuduješ perfektní kariéru. Děkuju, ale osobně si nemyslím, že si na tom vybuduju kariéru, protože už se pár let snažím a moc se to neposouvá. A co mě k tomu přivedlo, na to už jsem taky hodněkrát odpovídala. Já si myslím, že se mi asi od jak živa nejvíc líbila ta představa, že budu sdílet jakoby to, co mám ráda s ostatníma lidma a že si na základě toho vybuduju nějakou svoji vlastní komunitu. Takže vím, že spoustu lidí inspirovali ostatní youtubeři k natáčení, ale mě úplně ne. Já spíš chtěla prostě sdílet s ostatníma lidma věci, co mám ráda a případně něco ze svého života. A nebudu lhát, ta validace od těch lidí, kteří se koukají na vaše videa, jako taky není špatná. Odkud stahuješ ty útulný dema? Hele, já to stahuju
převážně ze Steamu a nejlíp se to dá najít tak, že si na YouTube třeba najdeš The Best Cozy Demos a vybereš si nějaký novější video a tam většinou ti ty lidi ukazují jakoby nějaký novinky, které se dají stáhnout a vždycky to jsou třeba dema her, který vůbec ještě nevyšly. Takže já si to vždycky najdu třeba v nějakém videu, vyberu si ty, který se mi líbí nejvíc a ty si potom postahuju. Často je to demo ke stažení jenom po limitovaný čas, takže se vyplatí sledovat to pravidelně, i když je fakt, že teďka jsem se na to asi tak měsíc nekoukala. Jaká je tvoje nejoblíbenější barva? Tato otázka se opakuje tolikrát ve všech áskách. Přitom je to otázka, na kterou absolutně nedokážu odpovědět. Já mám nejradši podzimní barvy a to je asi tak všecko, co vám řeknu. Já mám ráda všechny barvy, kromě výrazných sytých barev. Mám ráda hlavně neutrální barvy. Zahrnu do toho i černou, i když to je jakože jakoby ta nejtmavější barva logicky. Ale kromě té černý mám fakt ráda prostě takový neutrální tóny. Případně ještě pastelové barvy. Která Minecraft série na tvém kanále se ti líbí a bavila nejvíc? Popravdě je to trošku smutný, ale asi mě nejvíc bavil první Vivicraft, protože jakoby tehdy mě to hodně bavilo, to natáčení a hlavně mě bavilo hraní a já se vám musím přiznat k jedné věci, se kterou bojuju už nějakou dobu a to je, že mě v poslední době, jakože poslední třeba tak rok a půl, možná trošku víc, mě prostě nebaví hry. Já mám prostě na svém seznamu her, co si chci zahrát, tak strašně moc věcí, jako reálně třeba 100 her, možná víc. A časem jsem zjistila, že mě prostě se víc líbí myšlenka toho, že ty hry hraju, než to skutečný hraní. Přestože ty hry jsou úžasný, tak já si je z nějakého důvodu nedokážu užívat. A je to pro mě strašně smutný, protože hry pro mě byly prostě jako hrozně velká část mýho života a prakticky celé moje dětství bylo o hraní her. Takže s tímhletím trošku teďka bojuju a právě díky tomu, že mě nebaví už tolik to hraní her, tak mě nebaví ani tolik ty série. Nemůžu říct, že bych natáčela to, co mě nebaví, to ne. Určitě mě jako pro vás baví natáčet ty let's playe, ale prostě už si úplně neužívám to hraní mimo kameru, jestli chápete. A strašně mě to mrzí, protože prostě je tolik úžasných her, jenže já se nemůžu pomoct a vždycky, když u nich sedím delší dobu, tak mi prostě přijde, že ztrácím čas něčím zbytečným, co mi vlastně nic nepřinese. Bude ještě pokračovat série Svět kouzel? Heleď, ta asi už pokračovat nebude, protože my už jsme se jednou snažili obnovit, skončilo to tak, že jsme natočili jeden díl a potom prostě se nikdo z nás neozval, abychom natáčeli další a mě už to prostě nebavilo jakoby furt organizovat. A navíc mně přijde, že je už takový jako divný se k tomu vracet, jo? Že ta série jako existuje už v podstatě 2 roky a vyšlo z ní jenom, nevím jestli 5 dílů, takže mi přijde, že už úplně nemá smysl se k tomu vracet. Ale jakože bylo to super a tehdy jsem si to strašně užila. Bude ještě video z miniher, z toho asi už taky nebudou videa, protože jsem si všimla, že minihry jakoby skoro nikoho u mě na kanálu nezajímají. Takže když už tak jako spíš bude třeba ještě něco jiného z Minecraftu, třeba nějaká jiná série v budoucnu, ale minihry už asi nebudou. Tak promiň, že jsem tě úplně asi jako nepotěšila, tohle byla taková spíš depresivní odpověď. Kdo je tvůj nejoblíbenější youtuber? Popravdě nemám žádnýho nejoblíbenějšího youtubera. Jakoby sleduju docela dost zahraničních, ale z českých nesleduju asi nikoho. Sice jako je tak víceméně nějak znám, ale nikoho jsem si vyloženě neoblíbila na český nebo slovenský scéně. A nikoho nesleduju natolik, abych jakože mohla říct, že je můj nejoblíbenější. Můžu se zeptat, jestli máš ráda nějaké zvíře, jestli jo, tak jaké? No, odpověď je ano. Já mám ráda snad všechny zvířata, kromě nějakýho hmyzu třeba, ale jinak mám ráda všechny zvířátka. Já bych nejradši měla úplně všechny, kdyby to šlo. Nechtěla bys někdy zase natočit video z Bright? To ne, jakože bych nechtěla, ale spíš jde o to, že my jsme se z Bright nebavili prakticky od toho, co jsem odešla z Brightlandu. A jakože ani jedna jsme se ty druhý od té doby neozvali, to je první věc. Ale jako kdyby mi napsala, tak bych s ní klidně něco natočila, ale vzhledem k tomu, že co jsem koukala, tak Bright natáčí výhradně jen jako s velkýma youtuberama, tak si úplně nemyslím, že se to stane. Budeš vydávat videa častěji? Já bych strašně ráda, ale problém je, že YouTube není moje práce a je to daleko od toho, že aby to byla jako moje práce a prostě natáčení videí zabírá strašně moc času, nebo natáčení ani ne, to editování hlavně. A například, když vydávám 3 videa týdně,
tak to znamená, že potom nedělám prakticky nic jiného a sotva stíhám svoji práci. Takže já bych strašně ráda, mě to fakt baví, ale prostě bohužel člověk nemůže dělat naplno to, co ho baví, pokud mu to jako moc nevydělává. Snažím se, někdy se mi daří natáčet víc, ale prostě úplně to nedávám, no. Co máš na The Sims nejradši? Grafiku. Asi to. Mám na tom nejradši grafiku a to, že to pro vás můžu natáčet. Jinak by mě to asi nebavilo. Kolik máš zvířátek a jak se jmenují? Mám celkem 4 zvířátka, mám 2 kočičky, jedna se jmenuje... jedna se jmenuje Sašena, ale říkám jí Satan, protože vydává podobné zvuky. Potom mám kočičku, která se jmenuje Daisy, ale ty taky moc neříkám jménem, i když ji naprosto miluju. Dál mám čivavu, pejska, ta se jmenuje Nessie a moje poslední zvířátko je pavouček, skákavka královská a ta se jmenuje Phoebe. Od kdy máte Nessinku? Tak Nessinka jako by vždycky byla můj pejsek, který se mnou zažil jako hodně věcí a Nessinku mám, ty bláho, asi něco přes 6 let? Jakože skoro 7 letý mám, řekla bych. Od 21, když mi bylo 21, tak jsem si ji pořídila. Jaký jsi měla, máš vztah ke škole? No, popravdě dost špatný. Mě nikdy nebavila škola, chápu, že to je jako nutný chodit do školy, že nic jiného nám nezbývá, ale já jsem si ji nikdy neužívala, nikdy jsem tam ani neměla jakoby vyloženě skvělý kamarády, za kterýma bych se tam těšila. A mě nikdy škola nešla, protože já jsem vždycky měla hrozný problém jakoby se soustředěním a s únavou, takže prostě většinu času ve škole jsem jakoby strávila tím, že jsem dělala něco jiného, než jsem měla, a nebo jsem nedokázala vůbec vnímat, protože prostě jsem byla třeba hrozně unavená nebo mě bolela hlava. Takže jako škola pro mě upřímně byla naprostý utrpení. A jsem opravdu ráda, že už do ní nemusím, i když jako několikrát jsem chtěla jít na vejšku, ale potom mi došlo, že bych to asi úplně jako psychicky ani fyzicky nezvládla, protože v tuhle chvíli bych k tomu musela i pracovat. Kdyby si mohla pořídit jakékoliv zvíře bez ohledu na podmínky, jaké by to bylo? Byla by to určitě sova. Já bych hrozně moc chtěla sovičku. Teďka to teda není samozřejmě možný, ale jestli to třeba někdy v budoucnu půjde, až nebudu mít tolik zvířat, tak bych si ji chtěla pořídit, protože prostě sovičky jsou úplně neskutečně roztomilý, ale samozřejmě zároveň taky kadí na všecko, jo, takže... Ale asi jdou jako naučit, aby vám nekadili po bytě, ale i tak. Jednou bych chtěla sovičku, tak třeba se mi to jednou splní. Jak vzpomínáš na základku, na tu, ze které se známe, na Vršovice obecně? Popravdě pro mě to bylo jako jedno z nejhorších období mého života. A jakože... Já se přiznám, že já na to nevzpomínám. Protože přeci jen člověk jako nerad vzpomíná na nějaký traumatické věci a nejsem si jistá, jestli tobě jsem o tom říkala třeba, co všecko jakoby se dělo, nebo tak, jakoby čím jsem si tehdy prošla, ale bylo to jako hodně zlý období a nerada se k němu vracím. Samozřejmě tam bylo i pár pozitivních věcí, ale bylo jich fakt málo. Stále jsem tvůj jediný člen, nebo máš už nějaké další? Heleď, kromě tebe mám ještě jednoho člena. Já ti tady dám screen jakoby mých členů, což jsou jenom 2 lidi. Ale bohužel no, jakože propagace členství nepomohla, nedá se nic dělat. Máš přítele? Ano, mám přítele. A teďka jsme spolu něco přes rok. Kam by si se nejradši podívala? Já bych se nejradši, i kdybych měla jako ty finanční prostředky, tak bych se nejradši podívala prostě úplně co na nejvíc míst by to šlo. Já bych fakt chtěla jako hodně cestovat. Dřív jsem tu touhu neměla, ale jakože posledních pár let bych fakt jako bych chtěla cestovat. A nejradši bych se podívala v tuhle chvíli asi do Švédska, do jednoho městečka, který vám nebude nic říkat, a celkově prostě Švédsko se mi hrozně moc líbí. A taky bych se chtěla podívat ještě jednou do Londýna, protože já jsem tam sice půl roku bydlela, ale tehdy, když jsem tam bydlela, jsem na tom jako byla psychicky docela blbě a nechodila jsem prakticky ven, takže jsem z Londýna jako by skoro nic neviděla. Takže bych se chtěla znova podívat do Londýna a pořádně se tam projít. Jaká byla tvoje nejhorší známka ve škole? No tak jako horší než 5 asi být nemůže, že jo? Já jsem popravdě ve škole jako nebyla vůbec dobrá. Já prostě nemůžu říct, že bych byla blbá, ale mě to říkali jako i učitelé, jo? Že prostě já jsem inteligentní, ale prostě to flákám.
Já jsem se nedokázala učit, já jsem si nedokázala pamatovat věci, které mě nezajímaly a to mám jakoby doteďka. Asi proto bych nebyla schopna jít na vejšku. Každopádně, a když už jako nemůžu říct, že jsem byla dobrá studentka a moje nejhorší známka byla třeba 4, tak řeknu aspoň to, že jsem jednou měla 2 z chování. Nebo to byla 3? Ale bacha jo, nebylo to kvůli chování, bylo to kvůli tomu, že jsem 3 týdny kvůli špatnému psychickému stavu nechodila do školy a málem mě vyloučili. Takže místo toho, aby mě vyloučili, tak jsem dostala teďka nevím jestli 2 nebo 3 z chování. Ale to byla moje nejhorší známka. Jaká byla tvoje první pusa, protože ta moje byla třeba strašně trapná, tak mě zajímá, jak jsi to měla ty. Hele, první pusy jsou jako skoro vždycky trapný, takže za to se vůbec nemusíš jako nějak stydět. Já se přiznám, že si přesně nepamatuju, jaká byla doopravdy moje první pusa, protože já mám pocit, že dokonce to bylo s holkou. Jako přesto, že nejsem na holky, tak si myslím, že jako první pusa, jakože jsem se s někým líbala, takže to bylo s holkou. A to bylo spíš tak asi jako bez zvědavosti. A já nevím, jako asi to bylo fajn, já si to nepamatuju popravdě. Nevím, jestli o tom náhodou nepadla zmínka jinde, ale mě by zajímalo, zda hraješ Baldur's Gate 3. Případně jestli se na to chystáš a pokud hraješ, tak jak se ti to líbí a kdo je tvůj oblíbený společník. Tak první věc je, jak jsem říkala, že mě teďka hry tolik nebaví a Baldur's Gate je jakože hodně rozsáhlá hra na dlouho, takže nejsem úplně ochotná do ní jako investovat prostě ty desítky hodin, co jsou do toho potřeba investovat, ale tak jde o to, že to je hodně drahá hra. Je to hodně drahá hra a úplně si to teďka nemůžu dovolit, jako dát nějakých, kolik to stojí, 70 euro, 60 euro za hru, kterou ani nevím, jestli budu hrát. Ale jako kdyby mi někdo chtěl třeba giftnout na Steamu, tak se zlobit nebudu. Ale jako vím, že to je pecka. Vím, že to je pecka, chtěla bych si to jednou zahrát, ale těžko říct, jestli se k tomu dostanu. Budeš zase streamovat? Hele, ráda bych, ale možná tentokrát budu streamovat trošku jiným způsobem. Já se přiznám, že od toho streamování vždycky potřebuji aspoň pár měsíců oddych a vždycky potřebuji prostě zvolnit a to streamování jsem poslední dobou vůbec nestíhala, popravdě ani nevím, jestli teď bych ho stíhala. Ale pokud budu streamovat, tak za prvý asi by to nebylo tak často. A za druhý bych chtěla streamovat kreslení, protože, jak už jsem říkala, tak jsem začala znova kreslit, což tady můžete vidět. A akorát potřebuji přijít na to, jak streamovat obrazovku z iPadu do počítače přes kabel, protože přes Wi-Fi to přepojit nemůžu. A když na to přijdu, tak bych potom ráda streamovala kreslení, byly by to prostě zase takový chill streamy. A nebo bych streamovala hry, které se mi líbí, který si chci zahrát, ale který třeba nejsou až tak populární. Vím, že nejvíc lidí mi chodilo na streamy, když jsem hrála Sims, nebo když jsem hrál třeba Resident Evil, protože prostě to něco ty lidi fakt baví, ale já bych ty streamy radši brala fakt jako takový chill, odpočinkový, prostě něco, u čeho si lidi můžou pokecat a nechci to mít jako něco, prostě u čeho budu napjatá, nebo co budu dělat jenom proto, že vím, že to bude sledovat víc lidí. Mám sice Sims ráda, ale ne zas až tolik, abych je točila i streamovala. No a my jsme u konce první části Asku. Vzhledem k tomu, že se mi trošku protáhl, jsem se rozhodla rozdělit ho na 2 části, takže na tu druhou se můžete těšit zase za týden. Mějte se krásně a my se uvidíme zase ve středu u Simigu. Ahoj!